Milé nastávající maminky, vážení nastávající tatínkové, touto cestou vás provedeme porodnickou částí naší kliniky. Fetomaternální centrum neboli porodnická ambulance se nachází v budově D1 ve třetím nadzemním podlaží. Skládá se z několika pracovišť. U hlavního vstupu je nutné zazvonit a po vstoupení do čekárny se vás ujme porodní asistentka, která vám vše vysvětlí. Ultrazvuk 1. Zde se provádí vyšetření spadající do prenatální diagnostiky, jako je prvotrimestrální screening v období mezi 12. a 13. týdnem těhotenství. Ten nám pomáhá odhalit vývojové vady již v počátku gravidity. Skládá se z odběru krve a ultrazvukového vyšetření. Dle výsledků se vracíte zpět do péče vašeho gynekologa, nebo v případě jakékoliv odchylky vás pozveme na takzvaný integrovaný screening, nebo vás odešleme ke konzultaci na genetické oddělení. V této ambulanci též provádíme odběry choriových klků nebo plodové vody, a to na základě indikace z oddělení genetiky. CTG místnost je pracoviště porodní asistentky, která zajišťuje vyšetření, jako je změření krevního tlaku, zvážení a orientační zkouška moči. Dále se zde natáčí kardiotokografické záznamy, to znamená, že monitorujeme, jak se vašemu ještě nenarozenému miminku daří. Jedná se o monitorovací metodu srdeční frekvence plodu. Poradna je pracoviště lékaře. Lékař zde provádí vaginální a ultrazvukové vyšetření a plánuje další postup. Probíhá zde poradna pro fyziologická těhotenství, dále pak poradna pro riziková těhotenství a indikační poradna a též akutní a plánované příjmy k hospitalizaci. Ve druhém nadzemním podlaží se nachází oddělení rizikového těhotenství. Zde jsou hospitalizovány těhotné s rizikovým průběhem těhotenství. Příjem k porodu probíhá přímo na porodním sále. Ten se nachází v pavilonu D2 ve čtvrtém nadzemním podlaží. Po vašem zazvonění si vás vyzvedne porodní asistentka. V pacientské šatně se převléknete, přezujete se do přezůvek a do košíčku si nachystáte věci, které budete potřebovat na porodní sál. V příjmové místnosti provede porodní asistentka vstupní předlékařské vyšetření, jako je změření krevního tlaku, pulzu, tělesné teploty, změření pánve, zvážení a natočí kardiotokografický záznam. Lékař provede vaginální a ultrazvukové vyšetření a naplánuje další postup. Na základě získaných informací lékař stanoví, o jaký druh porodu se jedná. U fyziologického porodu může předat s vaším souhlasem všechny kompetence porodní asistentce, která vás dále porodem samostatně provede. Na porodním boxu zůstáváte po celou první dobu porodní, porod a 2 hodiny po něm. Nachází se zde polohovací porodní lůžko, CTG monitor, výhřevné lůžko pro ošetření miminka, postýlka pro miminko a sezení pro váš doprovod. Pečuje o vás jedna konkrétní porodní asistentka, která kontroluje průběh porodu. Vysvětluje, jak bude porod probíhat a je vám po celou dobu psychickou oporou. Můžete využít balón,
velký polohovací polštář, nahřívací polštářek, aromaterapii, napařovací stoličku, žíněnku, sprchu nebo vanu. Součástí porodního sálu je operační sál pro císařské řezy. Dvě hodiny po porodu jste převezena na standardní oddělení šestinedělí nebo na porodnici nad standard podle vašeho výběru. Po operační pokoji je určen pro maminky po porodu císařským řezem. Nadstandardní oddělení šestinedělí disponuje 9 jednolůžkovými pokoji s vlastním sociálním zázemím a s možností přistýlky. Zde o vás i o miminko pečuje pouze jedna sestřička, která je zároveň i laktační poradkyní. Porodnická část kliniky tvoří spolu s neonatologickou klinikou jedno z 12 perinatologických center v České republice. I díky tomu můžeme zaručit maximální komfort a bezpečí pro vás i vaše miminko, pokud si vyberete právě naši porodnici. Naším společným cílem je spokojená, usměvavá maminka se spokojeným, usměvavým miminkem v náruči.